Tak ahoj kuchařičci, já vás zdravím u dalšího videa u Evíka v kuchyni. A dneska je to druhý video, já vám ho tam dám i dneska. A teda, když jste dlouho žádný neměli, tak budete dneska dvě. Jestli se to teda podaří. A jdeme dělat tu roládu, kterou jsem si vymyslela, protože jsem koupila Ondrovi jahody. A co si budem povídat, nejsou to moc jahody, bez chuti jsou takový. Takže mi napadlo, že mu je dám... Jakože mu je umeju rozkrájet, a říkám, to oni jsou takový nic moc. Tak jsem je nakrájela na takovýhle kostičky. Asi do nich možná nasypu vanilkový cukr potom ještě. A zkusíme si udělat roládu. A uděláme si, to uvidíte. Tak teď jdeme na to těsto, na tu roládu. Kdo mi sledujete, tak víte, že já dělám piškotový těsto a na jedno vajíčko 4 deka cukru a 4 deka pol hrubý mouky. Takže si dáme 4 vajíčka, takže 16 deka cukru a 16 deka polohrubý mouky. Jdeme na to. Takže 16 deka cukru. Tady mám trošku kafe. Mám tu bordel, fakt. 16 deka, takže 160. A teď ještě ten cukr. Ale my to nejdřív vyšleháme, jo? Tak já doufám, že to bude stačit. Ono to má možná být hustší. Já nevím. Uvidíme. Teď si to tady zableju všechno. Ještě víc, než to tu mám. Ty vole, no a tak. Uvidíme. Počkej, já to dám takhle, pak to utřem. 16 deka. Tímou. 160 gramů. Ty vole, se dala malinko víc, to bude tuhý, jdu pečit. Nic, jdem šlehat dál. No, je to nějaký hustý to těsto, takže asi to jsem dala moc tý mouky, ale já chci něco teď zkusit, jo. Já si odeberu, nevím kolik, doufám, že to takhle bude stačit. Asi odeberu to těsto a dám, koupila jsem úplně nejlevnější potravinářský barvivo. Úplně něco bylo, protože kdyby se to nepovedlo, tak aby to bylo... Je jahodová červená. Nevím, kolik se tam toho dává ani. Oni bývají nějaký gelový ty barvy. Asi moc červený nebude. To spíš bude to nějaký oranžový. Tak měla to být prostě jahodová červená. Jo. Dělám poprvý s barvivem, nevím vůbec. A mám to nějaký teda... Asi hustý. Nevadí, dáme to tam takhle. Uvidíme. To má být víc, míň. Nevadí. Zkusíme to prostě to, co jsem chtěla. Jo. Takhle jsem si dala pytlík. Asi málo. A pokusíme se teda do toho pytlíku. A uvidíme, co z toho bude. To jsem tam dala asi moc. Toho těsta. Máme rozehřátou, doufám, že dost troubu. No. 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 A takhle jsem si myslela, že jako udělám jakoby sedíčka. No, moc mi to nejde. To je jedno. Ono ve finále, jestli se to vůbec podaří. Jsem dala, no. Jsem hrozná malířka. Se klepe ruka trošku. Pytlík asi budu moc vyhodit, to bude mamka radost.
No, moc srdíčka to nejsou. Ještě uděláme třeba tečičky. Už máme to, já jsem tam dala moc těsta. No. No, do toho kraje. Měj dáme tečky. A teď jsem si myslela, že to dám třeba na minutu do trouby. Dá zbytečně moc těsta. Když bych to vybarvila, zase nic moc. A tak třeba dvě vybarvíme. Vidíme, co z toho vznikne. Tak jsem zase něco si vymyslela. Tak doufám, že mi to těsto teď jako vystačí na tu roládu. A dám to na 2 minuty do trouby. Tak jsem vydává. To je asi byla minuta. A jak jsem uklízela ten pytlí, tak mi jsem spadl ten prášek, takže se mi teď obalí to těsto bezva. A teď jako... To asi nebudem, to jsem tam možná měla nechat díl. Tak prostě víte, co jsem jako chtěla, jo? Víte, co tím chtěl básník říct. Akorát, že se asi dílo nepodaří, jak jsem chtěla. To se nám rozpije. Takže srdíčka nebudou. Tak bude jenom snad. Asi to chce tam nechat díl. Aby to jako stuhlo. Je, že jsem si to nežíš nevyzkoušela. Ale tak, vy mi znáte, ne? Jsem takovej kutil tým. Tak uvidíme. Tak se budu snažit to jako... tak tady už je to v prdeli. Tady taky. Tak to tam když tak nechat díl. Ale k jídlu to bude. Nějak to dopadne. Snad. Doufám, že mi to nevyběhne jako kráva, že to nechá zamotat ani. Tak nic, tak jdeme do trouby prostě, no. Tak a zatím, co se nám to peče, tak já asi dám do těch jahod ten cukr. No, kdybych to dělala si v klidu, netočila, dělala to pomalu, tak si myslím, že by to i povedlo, protože jak chvátám. Je to na pet. Tak, si dáme vanilkový cukřík, aby se trošku prosladili. Tak, do šláčky si dáme stužovač a ušleháme šlehajdu. Pak do ní dáme ještě zakysanku. Tak já jdu šlehat. Tak a přidáme tam zakysanou smetanu. Já nevím. 3 lžíce. Možná trošku osladit, by to i chtěla. Hustý je to snad dost. Do toho zamícháme ty jahůdky. Počkáme, až se nám to peče, vychladne trošku. Dělám to brzo. Já jsem počkal, až se to upeče. Takže si s tím vyhrajte doma, jo. No jako já tady. Tak, já už jsem to vyndala. A dáme to trošku vychladnout. Teď jsem ochutnala ty jahody. Můžu vám říct, to je hnus chemický. Nevím, jestli tam vůbec budu dávat. Mně tam dám víc cukru. Já v tom cítím, že to tam asi nebudu dávat. A to zkusím přesladit, jinak je tam nedám. No tak přesně jsem čekala, že se mi to nepovede. Ale... ono se to sní.
Já totiž rolády neumím. Tak. Myslím, že až to vystydne z ledničky, až to bude vychlazený, tak to bude dobrý. Tak já to ještě rozetřu. Zklamání, zklamání. Že jsem se do toho pouštila, že jsem neudělala buchtu nějakou. No, tak tady mi to všechno vyleze. Ach jo. Takže je to úplně něco, jakoby... Je to prostě na prd, no, než jsem si myslela, že to bude. Ještě to jdu dát do hledničky. A uvidíme. No, takhle to teda vypadá, ale k srdíčkům to má daleko. Možná, že i jakoby k roládě, ale já s tím jdu prostě do ledničky. A tady mám, jsem odřízla, aby se mi to tam vešlo. Takže to s váma ochutnám. Třeba jsem prasnice. Jako chuťově je luxusní. Už jsem laska, lizuji si prsty. Bože, já jsem hrozná. Ale jako na chuť. Na chuť je dobrá. Akorát, že já prostě ty rolády neumím. A co si to víc vyhrá teda s těma srdíčkama a tak. Ale je hezká, ne? Jinak. Když to spadne, jinak je náhodou hezká. No až to bude studený, tak to bude. Jo, tak. Já myslím, že to bude dobrý. Tak kukuřice je to takový experiment. Ale fakt je dobrá. Já se jdu teď udělat ty knedlíky s tím špenátem. Výborná. Kdybych nechvátala, no, tak by se určitě povedla líp. Nevadí. Nejdůležitější je chuť. Takže já vám to sem jdu zase nahrát. Dneska máte ode mě dvě videa, abyste neřekli. Musela jsem fakt něco natočit. Jste úžasný, díky za podporu, dobrou chuť, vyzkoušejte roládičku a čau.